Chci otevřít Boží slovo, a to v Evangeliu Markovu v 10. kapitole od verše 17. Zde je napsáno: A když vycházel na cestu, přiběhl jeden člověk, poklekl před ním a ptal se ho: Dobrý učiteli, co mám učinit, abych získal věčný život? Ježíš mu řekl: Proč mne nazýváš dobrým? Nikdo není dobrý, jen jediný, Bůh. Přikázání znáš: aby se nezabil, nescizoložil, neukradl, nevydal křivé svědectví, nepodvedl cti od svého otce a matku. On mu řekl: Učiteli, toto všechno zachovávám od svého mládí. Ježíš na něho pohlédl, zamiloval si jej a řekl mu: Jedno ti chybí. Jdi, prodej všechno, co máš, a dej chudým, a budeš mít poklad v nebi. Pak přijď a následuj mne. On se nad tím slovem zachmuřil a se zármutkem odešel, neboť měl mnoho majetku. Všimněte si, bohatý muž, musel mít hodně majetku pravděpodobně, tak poklekl a toužil po věčném životě. A začíná tím, přemýšlí, jak začít. A začíná: dobrý učiteli. To se užívalo tehdy, dobrý učiteli, dobrý mistře. Nevíme, jestli domýšlel svoje slova, která říkal, protože Pán Ježíš reagoval: proč mě nazýváš dobrým? Vždy to je pouze Pán Bůh. Kristus často odpovídal tak, že dával buď přímo nebo nepřímo otázky a chtěl, aby lidé přemýšleli. Nám se nabízí výklad, že opravdu se ptá proto: přemýšlej nad tím, s kým mluvíš. Kdo jsem vlastně? A jak jistě víte, Ellen Whiteová o tom píše v Touze věku na straně 518, že Kristus to udělal schválně proto, aby on pochopil, s kým jedná, že vlastně jedná s Bohem. Pán Ježíš odpovídá a jmenuje přikázání. To je velice zvláštní, protože on nejmenuje první desku přikázání, tedy přikázání, která jsou ve vztahu k Pánu Bohu. Nevím, proč to nejmenuje, ale napadá mě, že Židé měli obrovský problém s těmito přikázáními do babylonského zajetí, protože stále trpěli modloslužbou. A po babylonském zajetí tak se toto všechno změnilo a dávali si veliký pozor, aby uctívali Pána Boha. Ovšem pak už jim proroci nevytýkají to, že nemají rádi Pána Boha, ale že tamtoho sirotka, tamtoho vdovce a tak dále, že se nestaráte o tyto věci, a ten důraz se spíše ten horizontální na ty ostatní přikázání. Takže jmenuje přikázání, ale všimli jste si, jak zvláštně jmenuje ta přikázání? On končí tím, že to poslední přikázání, které jmenuje, všimli jste si, které to je? U Matouše 15. kapitole verš 3. a 6. je možná odpověď na to, proč dal ty přikázání takto za sebou, protože tam je totiž napsáno: On jim odpověděl: proč i vy přestupujete Boží přikázání? Říká to farizeum učitelům. Kvůli své tradici. Vždyť Bůh řekl: cti otce a matku, a kdo zlořečí otci nebo matce, ať zemře. Vy však říkáte: kdo by řekl otci nebo matce, to z mého majetku, co by ti mohlo pomoci, je dar určený Bohu, ten již není povinen uctít svého otce nebo svou matku. Zrušili jste Boží slovo pro svou tradici, pokrytci. A pokračuje dál Kristus. A když Pán Ježíš jmenuje ta přikázání, tak končí právě tady tím přikázáním. Víme, že v pořadí to vůbec není, že? Tím to končí. Jak kdyby dal důraz na to, s čím měli farizové problém.
Já nevím, jestli měl s tím problém tento bohatý mládenec, ale Kristus takhle zvláštně to změnil, ta přikázání, to pořadí. Takhle skončil. A ten mládenec, nevíme, jestli domýšlel to, jestli ta přikázání zachovává, asi myslel, že jo, protože úplně bez problému to všechno dělám. Od svého mládí to dělám. Taková malá odbočka, uvažovali jste nad tím, jestli zachováváte Boží přikázání? Já když je čtu a přemýšlím nad nimi, tak zjišťuji, jaká je to obrovská hloubka a vždycky najdu různé myšlenky a kolikrát nové a říkám si, přestupuju to. Ale on řekl bez problémů, to všecko dělám. Ale jedno přikázání Pán Ježíš vynechal, všimli jste si toho? Jedno je vynechané, vůbec není jmenované. A to přikázání, kdybych ho tady citoval, tak to přikázání zní. Nebudeš dychtit po domě svého bližního. Nebudeš dychtit po ženě svého bližního, ani po jeho otroku, ani po jeho otrokyni, ani po jeho býku, ani po jeho oslu. Vůbec po ničem, co patří tvému bližnímu. Potom nebudeš dychtit. Nebudeš toužit potom. Nebudeš svévolně si přát tyto věci. Nebude to měnit tvoje hodnoty. A tohle to vynechal. A Ježíš Kristus se na něj podíval. Víme, že pohleděl, zamiloval a řekl. Už v této chvíli by mělo být naprosto jasné tomu bohatému mládenci, že někde je nějaký problém, protože to, jak Kristus odpovídal, tak tím vlastně říká ten jeho problém dopředu. A mluví právě o tom majetku, o té dychtivosti, o tomto přikázání, aby věci prodal, rozdal chudým. Ale já jsem přemýšlel nad tím, co to je mnoho majetku, co to je bohatství. Co chtěl Pán Ježíš Kristus říci? Já vůbec nevím, co to je hodně majetku, protože když se ptám na Lukáše, tak co to je hodně majetku na tom ostrově, kde jsi byl, že? A zase, když budu podnikatel, budu jezdit v oktávce, tak jsem takový trošku nějaký divný, že jezdím v oktávce. Nedůvěryhodný podnikatel. Nedůvěryhodný budu. Takže záleží, kde jsem, podle čeho se měřím, pochopitelně. Ale asi tady v tomto to nebylo, v tom množství majetku. Mimochodem, někdy se hovoří o tom, jak je to nebezpečný majetek, ale prosím vás, díky Bohu za to, že Abraham měl hodně majetku, protože měl hodně majetku a měl lidi a měl vojsko a tak dále, tak mohl Lota zachránit, že? Protože majetek je obrovské požehnání. A já si říkám, že Pán Bůh kolikrát dá mnohým lidem, protože je to potřeba, aby tím pomáhali. Samozřejmě to veliká odpovědnost, mít majetek a nějak s ním zacházet. Já si říkám kolikrát, že jsou bratři a sestry, kteří podnikají a krachují a Pán Bůh ve svém velikém požehnání lásky jim to dá, aby to zkrachovalo, protože to by mohlo být pro ně něco podobného, jak ten bohatý mládenec. Ale jsou zase jiní, kteří mají hodně majetku a daří se jim a oni to nějak používají, že? Zajímavé, jak mnozí členové se starají o ten majetek těch bohatších. Co by s tím měli dělat, ať jsou věřící nebo nevěřící. Oni přesně ví, co má pasel dělat s majetkem. Oni to ví přesně. Nejenom on, i jiní. Ale my za to nejsme zodpovědní. Za to budou odpovědní ti, co ten majetek mají, pochopitelně. Takže nebude to o majetku. Bude to právě v té dychtivosti a té touze. Protože bohatství se tedy těžko určuje, tak bohatství, majetek, postavení, vliv, vzdělání, všechny tyto věci mohou být velikou překážkou, když to narušuje můj vztah k Bohu a k lidem. Jak to může narušovat? Asi není špatné, že člověk touží po lepším autě, po lepším domě a těchto věcech, ale pokud se stane, že mám
Netrpělivo jsem, je mi nepříjemně, že soused má nový bodotrysk na zahradě, má nový auto a má nový věci a tak dále, že dosáhl nějaký věcí a mě to strašně vadí a mě to ničí ty vztahy se sousedem, protože mu to závidím, tam asi začíná ten problém. To, že ale toužíme po něčem hezkém, to ještě není nic špatného tady toto. Ale jsou lidé, kterým právě tyto věci tak změní život, že oni nejsou schopni myslet na Boha. Ať jsem ještě konkrétnější. Může se stát, že se stane v našem životě, že kdekoliv se zastavíme, ať je to vnitř, ať je to ve vlaku, ať je to jdeme spát, prostě máme klid, nemusíme na nic myslet, tak okamžitě do hlavy naskočí, co bych si přál. Mám nějaký koníček, já bych si přál tamto nové. A to, že potom toužíte, není problém. A když se to neustále vrací a nejsme schopni se soustředit na práci, kterou máme, ale pořád jenom končím u toho, jaký mám přání, začíná být nějaký problém. Asi mám nějakou velkou touhu po těchto věcech. A pak se stane, že nejsem schopen se soustředit na Boží slovo ani na lidi kolem. A když mluvím s lidmi, tak mluvím o těch svých věcech. A když vidím, že někdo má hezký auto, začnu okamžitě o autě mluvit, protože mám zájem o to auto, takže. Já jsem jednou vyprávěl bratr Foldina na Ježonkách, tak když viděl moje nový auto, to už je dávno, tak říká, bratře, já ti to tak přeju, to je krásný, že máš nový auto. A vypadá, to bude malou spotřebu, a kolik to má spotřebu, a ti to moc slouží. Pán Bůh ti v tom požehnej. On měl takovou radost toho, že já měl až slzy v očích, tak má radost toho, že mám já nový auto. Ne takový to, ale kolik to stálo. Takže k Bohu lidem to může měnit vztah. Ale pak je psáno ve verši 22, že ten muž se zármutkem odešel. Zajímavé je, on chtěl nebe i výhody. Boží království i tento svět. Já se vám přiznám, že já chci mít taky takové výhody. Já chci mít klidný život ve svém domku. Chci, aby moje auto spolehlivě fungovalo. Abych měl radost ze svých vnoučat. Teď mám 6 vnoučat, mám z toho radost. Přeji se, abych měl stále dobrý důchod, jaký mám, já se přeju. To zase není to špatné ještě. Ale problém je, když za každou cenu člověk si chce toto ponechat a pak začíná zapomínat na ty boží věci. Já si uvědomuji, při čtení božího slova, tak jak je někdy těžké soustředit se na boží slovo. Lidé, kteří čtou nepravidelně Boží slovo, tak se do něj nemohou jaksi dostat. Oni ho otevřou, oni ho začnou číst a myšlenky chodí někde jinde. Kdyby si vzal časopis nějaký o modě, tak se okamžitě soustředí v tu chvíli. Jak se vezme Boží slovo, tak je problém. Pokud člověk to překoná, modlí se za to, tak mu Pán Bůh požehná a bude z toho něco mít. Ale mnohem snazší je, když čteme Boží slovo každý den. A ještě dobré, když je čteme nahlas. To je zajímavé, jak to pomáhá k soustředění se na to, co čtu, že si je čtu nahlas a že je čtu každý den. A pak mnohem snadněji se dostanu k tomu, že mě Pán Bůh požehná při čtení Božího slova. Protože já si myslím, že to všichni znáte, že je otevřete a myšlenky lítají někde prostě kolem. Takže on chtěl mít obojí. Zajímavé je, že když on takto odchází, víte, co bych udělal jako kazatel? Počkej, to si musím o tom popovídat, ne? To nemůžeš tam udělat, tě bude škoda, ty jsi šikovný člověk. Já bych mu řekl, Kristus ne, on ho nechá odejít. Já si tím nemyslím, že mu to bylo jednou, určitě ne. Pánu Ježíš to bylo velice líto. Ellen White to popisuje, že vlastně se zde ztrácí velice schopný žák nebo student, schopný člověk, ale Pán Ježíš za ním neběží. Já jsem si uvědomil, jak někdy nedůstojně a nevhodně se můžeme chovat v modlitevnách a v církvi k lidem, kteří přijdou. Tak když se sesypou včely na jednoho člověka, přijde jeden člověk, a já si vzpomínám, že můj bratr, který byl jedenkrát modlitevně, už tam nikdy nechtěl jít, protože se na něho sesypali a teď ho velice vítali a podobně.
A jemu to bylo strašně nepříjemné. Pochopitelně, to je sangvinik, tak mu to možná nevadí, ale takový melancholik, tak to asi je docela nepříjemné. Samozřejmě, když si někoho nevšimnete, taky to je špatně, ale takový ten veliký zájem je asi velice nepříjemný. A pak ještě ta slova naléhavá, to by se mělo, to by se přijít znovu a tady máš knížku a ta pozornost a tak dále, tak může být až přehnané. Pán Ježíš zachovával důstojnost k lidem. A určitě mu to nebylo jedno. My nevíme, jak ten vládenec, tento bohatý muž dopadl, to vůbec netušíme, ale já věřím, že nad tím musel přemýšlet, neměl klid a třeba, to už jenom výmysl můj, že třeba někdy poznal Pána Boha, nevíme. Takže nepřesvědčoval Ježíš Kristus. A mojí otázkou je při tomto zamyšlení, to jsou takové moje dvě otázky. První je, kdyby mluvil ke každému z nás, které přikázání by Ježíš Kristus vynechal, aby nás upozornil, že máme nějaký problém. Přemýšleli jste nad tím někdy? Nebo zeptám se jinak. Znáte přesně svoje chyby a svoje poklesky? Dokázali byste vzít papír, já vás tady nebudu to nabádat, vzít papír a napsat si od začátku do konce svoje poklesky, svoje slabosti, svoje hříchy, ne ty, co jsou vyznané, ale se kterými zápasíte. Měli bychom to umět, tady toto. Napsat si to. Mám to doma schované ve stole. Manželka to ještě nenašla, to je dobře. Ale asi by říkal, jo, to je ono, to je přesně, že, jak říkáš. Měli bychom to umět říci a přemýšlet nad tím, co by Kristus vynechal. Protože křesťanství se dá zúžit na dvě věci a to je přijetí Boží milosti Ježíši Kristu na kříži a za druhé věrnost Božím přikázání. A na tom to záleží. O tom je křesťanství vlastně. A pokud ta přikázání v Boží síle zachováváme a podle svého světla informací se snažíme podle ní žít, tak Pán Bůh také na základě toho, v jakém jsme stavu, tak nás také zachrání. Někdo půjde ještě kus dál, někdo je v určitém stádiu. Víme, že Lotr na kříži byl jenom v tom krátkém stádiu, poznal Pána Boha. Někdo už je delší dobu na té cestě k Bohu, ale Bůh nás se takto zachrání. Takže skončím tím, přemýšlete nad tím, co by Kristus vynechal. Které přikázání. Bůh nám to požehnej. Amen. Amen. Děkujeme ti, náš Otče v Ježíši Kristu, že jsme mohli zpívat tuto píseň a my si uvědomujeme, že to je modlitba a také slib. Prosíme tě, pomáhej nám tak, protože postupně v životě poznáváme i svoje slabosti. A pomoc, abychom je poznávali dál. Děkujeme ti, že nám neukazuješ taky naši slabost, naše hříchy naraz, protože bychom asi to nepřežili. A tak ti děkujeme za tvé postupné vedení, jako pastýře ve stáně. Tak se tobě odevzdáváme a pomoc, abychom nikdy se nemuseli vyčítat, že takovou píseň zpíváme, taková slova. Pomoc, aby to bylo vznát v našich životech. Tak si to by znovu odevzdáváme a děkujeme ti tak za tvoji trpělivost, lásku a čekání na nás.